Česká televize uvádí epizodu z italského seriálu. V hlavních rolích v českém znění Petr Rychlý, Kamila Špráchalová, David Novotný, Miluše Šplechtová, Hana Igonda Ševčíková, Anna Brousková, Radka Přibyslavská, Antonie Talacková, Aleš Procházka, Otakar Brousek mladší. Růžena Merunková, Miriam Kantorková, Ivana Korolová, Jan Cina, Kateřina Bobovičová, Miriam Chytilová, Bohdan Tůma, Jan Vondráček, Alena Vránová, Petr Pelcer. Bláznivé lásky. S Bohem, baby. Co se stalo? Co se děje? Už je tady! Děvčata říkají, že je moc hezký! I'm in heaven, and my heart beats so that I can hardly speak, and I seem to find the happiness I seek, when we're out together dancing cheek to cheek. Heaven, I'm in heaven, and the cares that hang around me through the week seem to vanish like a gambler's luckless dream when we're all together dancing cheek to cheek. Oh, I love to climb a mountain and to reach the highest peak, but it doesn't thrill me half as much as dancing cheek to cheek. Oh, I love to go out fishing in a river or a creek, but I don't enjoy it half as much as dancing cheek to cheek. Dance with me, I want my arms about you, your charm about you will carry me through to heaven. I'm in heaven, and my heart beats so that I can hardly speak, and I seem to find the happiness I seek when we're all together dancing cheek to cheek. Jsi šťastný? Takže jsi šťastný? A máš tam spoustu žen, viď?
to velice smutné. Místo svatby bude pohřeb, taková tragédie. Strýček Mikáli je v nebi? Ano, zlato, už je v nebi. Je tam spolu s anděli. Chudinka. Ale vidí nás. Takže je v ráji Mikélu? Ano, v ráji Mikélu. Je to překrásné místo. Ale to je lež. Protože jestli je to překrásné místo, tak proč jste všichni tak smutní? Protože i když je mu tam dobře, líbilo by se nám mít ho tady. Schopnost vyskytovat se na více místech současně, být všudy přítomný, my lidé prozatím nemáme. Takže žádná svatba nebude? Ne, miláčku, už asi ne. Prozatím. Ahoj, broučku. Měj se. Ahoj. Pojď, půjdem. Dej mi ruku. Však mi to zvládne. Zase bude líp, děvče. Jak mám něco takového vysvětlit malé holčičce? I pro nás je to nepochopitelné. Musíme si promluvit. Bude mu dělat společnost Filipo, protože ráj Mikélu není zas tak moc daleko od ráje Filipu. Filipo, to byl tvůj imaginární kamarád. A ten nebyl mrtvý. Ne, on akorát odešel. Neodešel, prostě ho přejel autobus. On ho neviděl, ale já jsem to raději nikomu neřekla, aby vám to nebylo líto. Připravil jsem seznam, co je třeba udělat. Pošleme zpět dárky, odpovíme těm, kteří poslali blahopřání a vysvětlíme to. Miláčku, všichni viděli, co se stalo. Ta svatební cesta Moniky a Mikéla... Zařízená. Ta agentura už to zrušila. Připravil jsem nekrology do novin a dal jsem i oznámení do restaurace. Pohřeb bude zítra. Jsem v kontaktu se dvěma solidními pohřebními ústavy. Ale raději bych zařizoval něco... No, něco jiného. Nějaký normální věci. Obyčejný. Možná to měl nějak vymyšlené. Prosím tě, byl mladý, nebyl nemocný, proč by na to měl myslet? Nemám to promyšlené ani já a to jsem se utvářel podle Schopenhauera. Jak to souvisí, může se to stát všem, ne? Třeba já jsem mladá, zdravá, ale občas na to myslím. Ale vždycky, když na to myslím, je tam báječná hudba. Je to venku a je tam slunce. Všichni říkají jen samé úžasné věci a pak je tam někdo, kdo pláče. Ty hodně pláčeš. Já? Jo, uvědomíš si, že ti moc chybím a že jsi se mnou špatně zacházel. Že mě chceš zpátky i se všemi chybami. Pak to ale není tvůj pohřeb, jen čistá fantazie. Mládeži, mohli bychom se těmto řečem vyhnout. Promiň. Radši všechno zařídím já. A vy se prosím vás postarejte o Nínu. Vyzvedněte ji, hrajte si s ní, dělejte si, co chcete. Ale laskavě to dělejte dobře. Fajn. Čau. Co když měla pravdu? A Mikele o tom přemýšlel, stejně tak jako my. Lásko. Pořád tomu nemůžu uvěřit. Nemůžu tomu uvěřit. Třeba to ví Monika, jestli si přál zvláštní pohřeb. Možná jí nechal něco napsaného. Vážně, je to pro tebe tak strašně důležité, miláčku? Nepodařilo se mu mít svatbu, jakou chtěl. Byl bych rád, kdyby aspoň pohřeb byl podle jeho představ. A
Ano? Lauro, já vím, že tohle není poprvé, kdy slyšíš tahle slova, ale ujišťuji tě, že tentokrát je to vážně na spadnutí. Kontrakce každých 20 vteřin, dilatace 8 cm, už to bude opravdu. Ne, ona je tam uvnitř. Je tam a je klidná, je naprosto klidná, je tak šťastná. Ne, prostě... Julio, co se tam děje? Já chci domů! Proč se to stalo právě mně? Jsme teprve na začátku! Jsme na začátku! Musíte se snažit, maminko! Zkus se snažit! Na začátku? To bude začátek pro vás! Co? Asi vám právě začala směna! Celou noc nespím! Kde mám brát sílu? Kde mám asi brát na tohle energii? Nekřič, miláčku, hlavně buď klidná! Výborně! Už to jde! A ty? Co? Zatímco já tady trpím, tak on si telefonuje. No, volal jsem jen Lauře, nezlob se. Všechno je v pohodě, vidíte. Buď sticha, pohoda je to poslední, co bys řekl, kdybys byl na mém místě. Ano, výborně, tlačte, tlačte. Ještě, miláčku, tlač. Jo, tlačím, co se myslíte, že dělám? Dělej, zaber. Tlačím jako o život. Ty ještě stihneš žertovat. Bez vás jsme domluvení. Ticho. Nelíbí se mi, když se na mě lidi dívají s takovým výrazem strasti. Soustrasti, Kry, říká se se soustrastným výrazem. To je to samý. Ty tu maturitu letos neuděláš ani kdybys zaprodala duši ďáblu jako Faust. No, když myslíš. Nicméně buď klidná. Tady nikdo nic neví. Jo. Kry. Já nic, co já. Emma. Blbeček, prostě blbeček. Děkuji. Ahoj. Ahoj. Hrozně mě mrzí, co se stalo na svatbě vašich rodičů. Jo. Je to fakt těsný. Děkuju. Jak se slyšel? O tom mohla dozvědět? Já vím, ta ví vždycky všechno. Nedal si to snad na YouTube, Emanuele, že ne? Ne. Balestrieri, Giorgiova, mládeži. Je mi to líto. Už jsem to slyšela. Přirozeně dnes budete uvolněni z vyučování. Je to ústupek, který pro vás mohu udělat. Možná bude zvláštní, že jsem to já, kdo to řekne, ale chci, aby bylo všechno tak, jako vždycky. Ano, u mě je to méně neuvěřitelné, ale přál bych si to sami. Dobře, mládeži, jsem ráda, že odpovídáte takhle. Dnes je zvláštní den, čeká nás něco zajímavého. Dnes si uděláme takovou simulovanou maturitní prácičku a to by mohlo pro vás být velmi užitečné a možná, že i zábavné, mládeži. Děkujeme. Tak zatím. Nashledanou. Proč jsem nebyla sticha? Proč nenapočítám do 10, než promluvím? Co já proč, vím, proč? Já nevím. Už je na světě, podívejte. Už je tu. Je překrásná. Ještě trochu musím. Ano, je překrásná. Ano, miláčku, ještě jednou zatlač a bude tady ještě jedna. Ano, miláčku, prosím tě, ano, ještě zatlač. Ne, Julio, jestli mě miluješ, jestli ano. Mě máš pořád rád, odvez mě domů. Steffi. Já chci odsud pryč. Prosím tě, srdíčko moje, ještě trochu zatlač. Já si tu sami. Steffi, ne. Nadechni se. Ne. Zatlač, miláčku. Zatlač. Ano, ano. Už je tu. Tak už jsou obě na světě, lásko moje. Není tam další ženy, Julio. To víš, že už. Ne. Jsi perfektní. Výborně. Snažím se být silná. Ano, já vím. Ne, netrpěl to, ne. Vlastně si to ani neuvědomil. Ale já si to uvědomila. Ano. Jo. Nemusíš se bát. Ahoj. Zatraceně. Člověk je zoufalej a ještě musí utěšovat ty druhý. To se musí stát zrovna mně. Pomozte si z toho sami, protože já nehodlám. Tady ten podnik se zavírá. Copak nepochopili, že... Snad, abychom my dva taky odešli. Jsi si naprosto jistá, že ti o ničem neříkal? Mluvili jsme o spoustě věcí, ale o tomhle fakt ne. No, třeba někde nechal něco napsaného. Nevím. Když byl malý, mýval deníček. Jo, vzpomínám se. Rád o něho psal i ve škole. Nevíš, jestli neměl deník? Nevím, Paolo, nevím, jestli měl deník. Promiň, ale promiň. Nevím to. Promiň, snažím se pro dobro věci.
Například květiny, jaké se mu líbí? Já fakt nevím, Paolo, promiň, nevím to. Některé květiny se mu líbily, jiné ne. Možná nenáviděl karafiáty nebo narcisy, ale co já vím, já to tedy... Prostě jsem s tím nikdy nešla na žádný pohřeb, tak bych to řekla. Nebyl na to čas. Tulipány. Líbily se mu tulipány. Ty ho rozveselovali. Mívali jsme je i na zahradě před domem. Tulipány. Děkuji vám sice, že se tak staráte o tyhle věci, ale mě to opravdu vůbec nezajímá. Vážně ani trochu. Já vím, co rád dělal, když žil. Taky vím, co jsme dělali společně. A co už neuděláme. Ale teď promiňte, já si musím trochu odpočinout. Není třeba, abys vstával, když vstávám já. Já, když jsem nervózní, dělám to automaticky. Mm-hmm. No, tak teď se prosím snaž, abys to nedělal automaticky. Znervozňuje mě to. Já nevím, jak jí pomoct. Cítím se jako dudek chocholatý. Pták, který cestuje vždycky sám. Ale bohužel po každé špatným směrem. Dudek chocholatý. Až to dokončím, můžu napsat i tvou. Žádnou pomoc nepotřebuju, tohle hravě zvládnu sama. A přestaň se mnou jednat jako s blbcem. Martino, chovám se k ní jako k blbcovi? Chováš se jako vždycky, takže jo. Došla ti inspirace? Ne, dokončila jsem práci. Chceš pomoct? To jako já? Mhm. Co je? A co budeš dělat? Něco si přečtu, abych zabila čas. Korespondence. Ted Hughes, Sylvia Plath. Znáš je? Jsou to dva význační básníci, kteří... Vím velmi dobře, kdo to je. Balestrieri. Já ji zaškrtím ještě před koncem čtvrtletí. Dnes už tu nejsi. Dobrý den. Dobrý den. Tak co, Monika? Celé odpoledne se jí snažím dovolat. Vypnula si telefon. Pojď se podívat. Tohle jsou ty lazaně na dnešní večer. Vařila jsem je celý ráno. Zatímco tohle je výsledek mé nespavosti. Bábovku jsem napekla od gymnázia. Paráda. Holky, něco mě napadlo. Nemohla by Monika udělat nějakou šílenost, jako třeba skočit z okna, pustit si plyn nebo se oběsit na olivovníku? Ještě, že si tady ty, Majo, abys trochu pozvedla náladu, co? Tak ukáž, co máš, no. Alkohol a psychofarmaka. No co je? Žádná lepší alternativa mě nenapadá. Na jejím místě bych na to myslela. Podívejte se na nás. Nedokázali jsme zůstat doma sami a to nám neumřel někdo, koho jsme si měli brát. Hele, a neskoušela si jí zavolat? Jo, zkoušela. Naposledy před 10 vteřinami, ale nebere to. Mami, tak co je? Narodili se Kesslerovi. Mají hlas, který prohrtává mozek. Tak maličké a už takhle otravné. To je úžasné. Už zase kouříš. Kdopak jenom již výkám. A co Stefania? Je příšťastná jako Velikonoce. Tvůj otec je na pokoji s ní, chudáček holka. Věří, že to má za sebou. Neví, že to horší teprve přijde. Nino, musíme běžet. Co dalšího se ještě stalo? Jestli je to špatná zpráva, nejdřív chci čokoládové vajíčko. Žádná špatná zpráva, narodili se sestřenice. No tak to chci dvě vajíčka. Od téhle chvíle už nejsem nejmladší, takže budu míň rozmazlovaná. Dvě. Nebo nepůjdu. Mazej pro ta vajíčka. Já? Jo. Už můžeme jít? No. Já mám strach. Mám velký strach o Moniku. A co? Tohle.
tady nás máte. Ahoj. Jak vypadám? Dobře, přímo fantasticky. Táta. Narodili se, narodili se. Ano, miláčku, už se narodili. Podívej, jak jsou hezké. Ahoj. Rodino Del Fioreových a Georgiových představují vám Rakéli a Rebeka a představují vám své dcery. No jo. Tak je to lepší, zatím je ještě nerozeznám, ale řekl bych, že je pořádně přivítáme, ne? Vítejte. Připadá mi to, jako bych se účastnila scény z National Geographic v jednom z těch pěkných dokumentů o zvířatech, jejich zvicích a přirozeném chování. Máme tady i fotoreportéra, nechybí to opravdu nic. Vidíte, že se vším, čeho jsme dosáhli jako ženy třetího tisíciletí, jsme tady, abychom splnili, jako vždycky, naši pradávnou funkci savců. Viděla jsem tě před nemocnicí. Z nervozity si kouřila. To si neudělala dlouho, 10 let, správně? Jsi dojatá jako my všichni, tak aspoň jednou přestaň předstírat, že jsi cynická. Děkuji. Přihodila se mi zvláštní věc od chvíle, kdy jsem se stala matkou, což je 3,5 hodiny. To špatné, co je spojené s mateřstvím, už se mi nevybavuje. Rozplynulo se to dřív, než se to ke mně dostalo. Pověz, jak se to dělá. Kouký se na mě. Měli byste mi být vděční. K tomu, co všechno se tady v posledních dnech stalo, už chybí jenom to, abych se zbláznila i já a potom jste vyřízeni. Já jsem, vážení, váš realistický protějšek. Kdyby to tak nebylo, vy všichni byste byli úplně mimo. Jak se má Monika? Špatně. Jak je na kasy? Tak na co ještě čekáš? Utíkej za ní. Cítí se osamělá. Tvrdí, že chce být sama, ale není to pravda. V takových chvílích člověk nemá být sám. Dobrý den, to je krajský úřad? Ano. Tady Valeria Guerrieriová. Mám domluvenou schůzku s vaším zaměstnancem, panem Georgim. Promiňte, pan Georgi se dnes ještě neukázal. Dobře, tak to zkusím třeba zítra. Jistě. Děkuju. Naschledanou. Toto je záznamník Paula Georgiho. Zanechte zprávu, zavolám vám. Díky, Georgi, vážně díky. Proč nebereš telefon? Už jsem to nemohla snést. Vždyť to bylo horší než redakce při uzávěrce. Zlej sen. Já vím, ale já a děvčata jsme si dělali starosti, tak... Ale to nemusíte, ještě držím pohromadě. Alespoň navenek. Pověz mi něco pěkného. Tak třeba Stefanie už konečně porodila. Má 2 děti, 5,5 kila. Rebeka a Rakéle. Rebeka a Rakéle? Ano. To zní jako hvězdy nějakého hororu. Ale jestli jsou pěkné? Ano, jsou překrásné. No, nazdar, tím hůř. Působivé, co? Je to tu jako předtím, i s těmi krabicemi. Neměla bys být sama. Ale to mi ani nehrozí. Mezi telefonáty a otvíráním jsem nebyla sama ani když jsem šla na záchod. Každopádně ti večer přijdeme dělat společnost. Róza připravila lazáně pro celou armádu a Lea se postará o desert. Nebudu moc dobrá společnice. Chápeš, ne? Nevím, jestli ještě vůbec někdy budu dobrá společnice. A právě proto tady nesmíš být sama. Já myslím, že mi to udělá docela dobře. Promiň, moje milá, ale prostě tě z toho musím dostat. Víš, já tomu pořád nemůžu uvěřit. Jsou to jenom 2 dny. Co jsme se líbali, mazlili se spolu. No, najednou si uvědomuju, že už to bylo tak dávno. Promiňte, dámy. Tak pro co jste se rozhodli? No, my jsme opravdu elitní novinářky, takže nějakou větičku jistě najdeme, ne?
Hvězdy už jsou k ničemu, zhasněte je jednu po druhé. Ta radost už se nemůže vrátit. To je vše? Ne. Okamžik, jo? Tak možná něco jednoduššího, jako třeba nejvíc ze všeho nám budou chybět tvoje úsměvy, tvoje sladké oči, přípitky a nový rok a karaoke. A co to nějak spojit do jednoho celku? Já bych řekla, že postačí... Ahoj, Michele. Ano, ano. A naše podpisy. Tvoje děvčata. Blahoslavený ten, kdo je měl. Jakou hudbu tady posloucháte? Nino de Angelo, Fausto Leali, Angelo Branduardi? Občas ďábelské disco, jen tak, pro změnu? Nic? Dobře. Měl jste hodně žen, pane? Ano. Ano, hodně. Ale záleželo mi jenom na jedné. Na té Monice, že ano? Na té Monice. Ano, Monika, to je velmi výjimečné děvče. No, víte, mezi námi byla taková přitažlivost, že to ani nejde pochopit. My nevíme o těchto věcech vůbec nic. No jo, protože vy nemáte žádné pohlaví, ne? Ano, nemám žádné pohlaví. Což bych ale... Ne, říkám si, že při pohledu na vás by to člověk neřekl. Velmi se podobáte děvčatům, která jsou na zemi. Zbavte mě zvědavosti. Promiňte, ale vážně na vás nějak nepůsobím? Chci říct jako muž. Ne. Ani když udělám leden? Ne. Nebo březen? Ne. Nic? Ne. Cítíme jen soustrast. Ano, pouze účast k bližnímu. Naprosto platonickou. Promiňte, ale obávám se, že věčnost bude strašně dlouhá doba. Ano, ano, ano. Nic. Ani tady jen staré fotografie. Ale vždyť to jsou samé ženy. Neříkej mi, že byl se všemi. Ne, to jsou jen ty, se kterými byl 3 měsíce. Tady jsou další. Červená mašle maximálně 3 dny. Největší část byla na jednu noc, těch je nejvíc. Promiň, ale kolik jich bylo celkem? 604, 600 nebo 50, jednou jsme je počítali společně. Každopádně myslel jenom na ně. Na Moniku. Je možný, že ten jeho deník ani nenajdeme. No tak, Michele, pomoz nám s tím. Vždyť vím, že ho tu někde máš. Nemluvil s tebou někdy o mně? No, jak by ne. Vážně? Opravdu? A kdy? Teď si na nic konkrétního nevzpomínám, ale... Jen jednu historku. Stalo se to mockrát. Mockrát, Adriano. Opravdu. Je tu tolik věcí, které je třeba zařídit a já vůbec nevím, odkud bych měl začít. Nemůžu to pochopit. Co se zase děje? Nic. Jsem nikde nenašel ani jednu svoji fotku. Víš, jaký ne. byl? Ne, já to nevím. Nevím, jaký byl můj bratr. Nevím, jaký Michele byl. Nevím to. Ani jedna moje fotka. To je přece kruce. Počkej. Věděl to jsem je? To, jeho deník! Jeho deník? Našel jsem ho! Ten z gymnázia. Adriano, věděl jsem, že na to myslel. Doktore Freisi, vy, který jste odborníkem na...
Osamělost, osamělé lidi a na touhu po kolektivním vyjádření citu. Dobře. Je tedy v obtížné situaci pro člověka lepší, aby zůstal sám, anebo aby se raději nechal utěšit nějakou jinou osobou? Ale ta odpověď je velmi jednoduchá. Je snažší se nechat utěšit někým jiným. Určitě. Pojďte sem. Ano, ano, nenechte se prosit i se židlí. Pojďte, pojďte. Vážně? Ano, ano, ano. Tak, a už jste tady. No tak, nebojte se, dejte si hlavu na mé rameno. Ano. Ano, ano, ano. Dobře. Takhle? Ano. Moc dobře. Ano, ale měli bychom také pokračovat v programu. Musíme pokračovat. Víme. O bratrovi moc nevíme. No, víme akorát to, že pochází od někud z hor. No. Ano, ten chlap je tak trochu mimo absurdní typ. Krom toho, že pochází z hor, co vlastně dělá? Děkuju. Tak třeba štípe dříví, loví divočáky, co dělá? Když někdo pochází z hor, nemusí být za každou cenu dřevorubec. Nevím, třeba pracuje v bance. Co přesně dělá, netuším, to jsem ještě nepochopila, ale vím, že je ornitolog. Orto co? Ne, ornitolog je posedlý ptáky, Majo. Majo, to by byl až příliš primitivní vtip. Ale já nic neříkám, bravo. Protože co jsem poznala Tomáza, změnila jsem se uvnitř. A to natolik, že mě z mužů zajímá už jenom jediný exemplář, jasné? Jasně, dej mi tu cuketu. Je působivé tě slyšet takhle mluvit, i když proč potom ty pohyby? Poslyš, proč nám ho místo těch řečí radši nepředstavíš? Rádi bychom ho omrkli. Jo, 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 uvidíme. Každopádně mě se ten Adriano, zdá roztomilý, má takový neškodný výraz, působí něžně. Muži, kteří působí něžně, u mě skončili, nezajímají mě. Karlo mě pořád zahrnoval něžnostmi a pak se ukázalo, jaký je hajzl. Takže teď bych chtěla muže, který mě už prvním pohledem vysvlékne a druhý mi udělá celou řadu věcí, co? To bych ráda věděla, kde takového muže najdeš a pokud ho najdeš, dej mi rychle vědět. Vy jste ještě někoho zvali? Protože jste sem dorazili jako nějaká bombardovací peruť, tak to... Možná je to Paolo s Adrianem. Ahoj, jsem Hernano. Vzpomínáš si? Pedro Salinas, hlas pro tebe. Jsi kamarád Michela? Jasně, kámoš Michela. Přinesl jsem malou pozornost, takovou drobnost. Dělal jsem si starosti a... Není, tak... proč jsme tady my? Tak to je dobře. Právě tomu přátelé jsou. Kdo to je? V chvílích mají být na blízku a pomáhat. Tak jsem si řekl, že jsem taky jeden z rodiny, když jsem bývalý přítel Moniky. To bych jí neříkala, už má dost chmurných myšlenek, zbytečně jí nezatěžuj. To není kompliment, zdá se mi, že jo? Ahoj, ahoj. Hermano? Co tady děláš? Nesu malou pozornost. Několikrát jsem volal. Zkoušel jsem to na mobil, přes domácí telefon, ale měl jsem pocit... Pojď sem, kruci, chtěl jsem ti to říct tak jako tak, chtěl jsem ti to říct, chtěl jsem ti to prostě říct. Chtěl jsem ti jenom říct, že jsme byli přátelé, že jsme byli společníci na ženský. Společníci na ženský? Udělala mi mudřinu? Zmuž se. Jak to řekl? Společníci na ženský, slyšela jsi společníci na ženský! 39, 40 a dost! Pozor, teď vás jdu hledat! Deset, dvacet tety. No jistě, věděla jsem to. Ty si to říkala věděla? Říkala jsem ti přeci, že nás hned najde. A taky tam bylo dost hlasů. A teď hlasů. Musím najít Nínu a Kristýnu. Koho hledá? Kdo ví, kde budou. 10, 20, Nina. Emanuele, vyhrála jsem já. Bravo. Dobře, Nínu, vyhrála si, ale teď už dost, ano? Půjdeme spát. Podívejte, vy si se mnou máte hrát, máte mě přece bavit, ne mě nudit, že jo? A jestli ne, tak budu hrozně smutná. To je příšerný. Takhle nás mučí celý den. Dobře. Tak jo, začni pikat.
Začni pikat, počítej dobře. Počítej. Koukej počítat, tak honem, jedna, honem. Dvě, vím o jednom skvělém místě, kde se dá schovat. Nikdo nás nenajde, budeš překvapená, jak jsem chytrá. To víš, ale že jo? Nejdou, nechají nás tu umřít a zítra budou muset udělat pokusy hned dva. 17, ne, spíš tři. Ano, o tři, abychom byli přesné. To jsou ale hloupé vtipy. 24, 25. Žádné slzičky, jen úsměvy. A moje žena, moje velká láska, ta opravdová, která je nyní v mém srdci, uzavře obřad zpěvem na mou počest písní Nesmrtelné divy. Podepsal při plném vědomí a zdraví a tak dále, Mikéle. Pěkný. To má být vtip? Pokud ano, tak mě to nepřipadá ani trochu k smíchu. Ne, bylo to mezi jeho papíry. To napsal ve svých 18 letech. Byl to poslední rok školy, pamatuju si i ten sešit. A koho to zajímá, Paolo? Jak to myslíš, koho to zajímá? Hledali jsme to celý den. Je to jeho poslední vůle. Ale tohle přece není jeho poslední vůle, tohle jsou řečičky, iluze o všemohoucnosti 18letého kluka, to je celé. Možná je to iluze o všemohoucnosti, ale uvnitř jsou přesné údaje. I když jsou napsané 18letým klukem, stejně měli bychom je vyslyšet. Paolo má pravdu. Promiň, ale proč ne, Moniko? Mohlo by to být přece něco úplně jiného než obvykle. Říkám ne, zbláznili jste se? Tohle je pohřeb, krucinál fagot, tohle je pohřeb! Je to jeho pohřeb. Přesně tak. On si ho představoval takhle. Je to tak. Taky napsal, že si nepřeje černou barvu. Teď mě dobře poslouchejte. Až do této doby byl můj život směšný až dost. A aspoň v této chvíli bych opravdu chtěla mít pokoj. Chtěla bych plakat pro svého muže tak a tolik, jak řeknu já. Je to všem jasné? Snad ano. Dáš mi ten deník, prosím? Monika má pravdu. Víš co? Dělej to, na co se cítíš. Já už asi půjdu domů. Já taky. Paolo. Paolo. Nebere si to tak, prosím. Zkus si pochopit. No jo, to nevadí. Možná je to lepší. No tak. Možná je to hloupý žert. Pohřeb je jenom pohřeb. Zlato. Ahoj. Dej za mě pusu dětem. Nevadí ti, že tady zůstanu, že ne? Postarej se o ně. Ahoj, zítra. Ahoj, lásko. Jseš si jistá, že nechceš, abychom zůstali taky? Ne, ne, zvládnu to. Dobrou noc. Ahoj. Ahoj. Tak já jdu. Jsem asi zas agresivní, jako vždycky. Byla jsi, jaká se byla. A máš na to právo. Řekni, že máš v kabelce silné prášky, nebo mi radši dej pořádnou ránu do hlavy a odveď mě do postele, protože já už nemůžu. No tak, drahušku, pojď se. Já už nemůžu. Vyplač se. Tady zahni doleva. Jseš si jistá, že... Samozřejmě, že jsem si jistá. Jezdím tudy 4x denně. Lepší by to bylo jinudy. Proč? Protože tahle noční ulice mě hrozně zneklidňuje. Zneklidňuje? A z koho máš, prosím tě, strach? Vypadáš jako... Jako drsňák. No, to jistě. Co je?
Olej, zatraceně. Měl jsi mi říct to rovnou, že jsi spůjčil auto, které je zralé do šrotu. Nevadí ti, že tu zůstanu? Ne, naopak. Udělá mi to dokonce radost. Bude to jenom chvilka. Mm-hmm. 697, 698, 699, 700. Už jdu. Vy si už se mnou nechcete hrát? Ne, Nino, pojď sem. Takhle jste o něco méně smutní? Ano, Nino, tohle trochu pomáhá. Potom jsem udělala, co jsem udělat měla. Nenechala jsem vás na Mikaela myslet. Celý ses umazal. Nemáš nějaký kapesník? Mám strach, že na co sáhnu to zamažu. Co? A že to bude špinavé? Ne, ne, to bohužel nemám. No, tak to uděláme takhle. Já tě teď doprovodím domů. A ty mi půjčíš ručník, takže bych se mohl umýt, jo? Bydlíš kousek, ne? Ano, to není problém. Půjdeš nahoru. Půjdu nahoru? Ahoj, tati. Ahoj. Co to děláš? Pozoruju vás. Moc vám to takhle sluší. Co, Laura? Kde je? Dneska přespí u Moniky. A ty? Zůstanu to chvíli s vámi. Chviličku. Pár minut a pak půjdeme všichni spát. Jsi moc smutný, tati? Nechci na to myslet. Teď chci myslet jen na vás. Věcech byl jako malej kluk. Hezké. Všechny byly tak hezké. Ale neschoval jsi ani jednu moji fotku. Ani jednu maličkou. Žádnou. Ani jedinou. Jsme tady. No, takže koupelna je tímhle směrem. Přinesu ti ještě čisté ručníky. Ne, to přece není třeba. Nebudu se koupat, jenom se opláchnu a... Ale je to třeba, jinak mi zamažeš celý byt, že ano? Máš opravdu pěkný byt. Dýchá z něj skutečná kultura.
Půjdu, no, děkuju. Hermano? Tetování. Jsou jako já taky tak vtipný. Otevřít, zavřít, otevřít, zavřít. To je teda... No, víš, co uděláme? Já si dám sprchu až doma, protože jinak tu... Ne. Ne. Oh. Oh. Ne. Počkej! Ne, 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 ne! Ano! Ano, ano, ano! Ano! Emanuele, Kristýno, vstávat. Je čas. Já už vstávám. Georgi, zdravím, tady Valeria Guerrierová. Možná si na mě už nepamatujete, ale já jsem čekala celý den. Měli jsme domluvenou schůzku a vy jste mi slíbil, že se zastavíte. Mohu vědět, co se stalo? Georgi, co to sakra znamená? Alespoň ze slušnosti jste mohl zavolat. Tohle je už druhá zpráva, kterou vám nechávám. Připomínám vám, že jste řekl, že s vámi mohu počítat. Je zřejmé, že jste měl na práci něco lepšího. Chtěla jsem vám jen říct, že jste jako všichni ostatní, nebo spíš horší než ostatní. Je na to jen jedno slovo. Hajzl, Georgi. Ano, Georgi, vy jste opravdu hajzl. Díky, že jsi mě sem dovezl. Ale prosím tě, jestli to zvládnu, zavolám ti, dobře? Víš, já jen myslela jsem, vzhledem k tomu, že jsem dnes smutná, nemohl bys mě tam třeba doprovodit? Miláčku, mrzí mě to fakt. Ale dnes máme oběd u tchyně. Má narozeniny a... Ale zítra si udělám čas, abychom mohli být spolu. Ano, o nic nejde. Ahoj. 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 Není to Tomázo? Ano, moc tu chtěl zůstat, ale víš, má nějakou nenadálou pracovní povinnost. Pane bože, jsi překrásná, Mikele by byl pyšný. Díky, ale není to zrovna na pohřeb. To je Laura. Ahoj. Ahoj, holky. Jak je? Co Monika? No, chtěla jsem přijít sama. Co Tomázo? Ten blbec odjel jako obvykle. Ahoj. Stát, stát, stát! Kam jdete? Kam jdete takhle vyšňořené? A ty jsi dokonce vzala květované šaty, co pak jdete na karneval? Uvědomujete si vůbec, že je to pohřeb? Kdo je? Pardon. Přijde snad Gigi D'Alessio? Promiňte, jak to uděláme, to snad není možné. Tohle je pohřeb, pochopte, tohle je pohřeb. Bylo to přání Michaela. Proč si na ní vlastně nepočkala? Nepřála si to. Požádala mě, abych ji nechala o samotě, že přijde sama. Tak jak je ti? Dobře, děkuji. Já jsem celý rozrušený. Dohodli jsme se, že už o tom nebudeme mluvit. Byla to hloupost. Důsledek všeho toho smutku v posledních dnech, nic víc. Já tyhle situace tak nenávidím. Kdy dorazí Monika? Nevím. Dobrý den všem. Posaďte se, děkuji. Tuto výjimečnou a smutnou příležitost, tuto výjimečně smutnou příležitost, zahájím tím, že zde přivítám Paola, nejlepšího Michaelova přítele, aby zde na něj od srdce zavzpomínal.
Před třemi dny by mě ani nenapadlo, že budu tady právě v tomto kostele o něm mluvit. Naše životy byly tak propojené, že se mi občas některé vzpomínky pletou, že už nevím, které jsou jeho a které moje. Michele je... Vždycky byl připravený se smát, dělat si legraci. Ale uměl také naslouchat. Vždycky měl veselou povahu. Miloval vaření a taky si nedokázal držet odstup od žen. Promiňte, oče, ale pro něj byly ženy radostí života. I když poslední dobou miloval jen jednu jedinou. Jsem ochoten se vsadit, že by ji miloval po celý život. Líbil se mu hluk, hudba, nesnášel ticho a melancholii. Byl štědrý, ironický a měl velké srdce. I když slabé, protože právě toho zradilo a navždy nám ho vzalo. Teď je absurdní myslet na to, že život půjde stejně dál, i když tu už nepůjde. Že se ráno vzbudíme a večer půjdeme spát. Že budeme prožívat dny, roční období. A možná pojedeme k moři. Budeme si stěžovat, že je příliš horko nebo moc chladno. Nebo proto, že máme problém v práci. Nebo že kvůli někomu trpíme. Život půjde dál, tak to bude. Ale on nám bude chybět v každičkém okamžiku. Vím ale, že Michele by si v tento den nepřál žádné slzy. Nechtěl by pláč, ale smích. Vím, že nejlepší způsob, jak se s ním rozloučit, není se slzou v oku, ale s úsměvem. Bye, bye, baby. Remember, you're my baby. When they give you the eye. And just to show that
Ukojit moji zvědavost? Kde jsi splašila tyhle šaty? V divadelní půjčovně, stáhli mě pěkný balík peněz. To si je taky budu muset půjčit, teď když jsem zase zpátky ve hře. Takhle oháklá bys vzkřísila i mrtvého. Kéžby. Takovou moc nemám. Ale doufejme, že se alespoň pobavil, protože mě tenhle žertík stál 2 roky života. Opravdu. Dala jsem do toho všechno. Neviděli jste Paola a Adriana? Neboj, už jdou. Ten Adriano je opravdu hodně citlivý. Viděli jste ho? Nepřetržitě plakal. Paolo ale nic. Vůbec nebrečel, nebyl dojatý. Vypadalo to tak. Myslela jsem, že se během toho proslavu zhroutí, ale nehnul ani brvou. Holky, je tady nějaká divná atmosféra. Jo, to je fakt. Půjdu asi na masáž, abych se zbavila stresu z tohohle týdne. Já půjdu vyzvednout trojčata. Děti v nás přece vyvolávají štěstí. Za to já jdu spát, jsem vyřízená. Klidně tě odvezu. Ne, děkuji, mám auto, díky. Ahoj. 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 Ahoj, lásko. Jak je Adriano? Promiň, Moniko, já jsem hrozně přecitlivělý, nedokážu přestat. Co ty, lásko? Všechno v pořádku. Poslouchejte, já vám musím něco říct. Něco moc důležitého. Jsem těhotná. S Mikélem samozřejmě. Já vím, možná jsem trochu mimo. Vlastně ne, možná jsem teď určitě úplně mimo, no jistě. Ale jsem velmi šťastná. Jsem vážně moc šťastná, že čekám jeho dítě. Budu táta. Budu táta. Já budu otec! Já budu otec! Dobře, tak skoro otec, krátka. Oslavme to, pojďte, no tak. I když skoro, přesto je to slavidné. Děkuju. Přijeme si, jo? Vendejte si. Na zdraví, na zdraví, na dítě. Budu skoro otec, skoro otec. Hráli v českém znění Petr Rychlý, Kamila Špráchalová, David Novotný, Miluše Šplechtová, Hana Igonda Ševčíková, Anna Brousková, Radka Přibyslavská, Aleš Procházka, Antonie Talacková, Otakar Brousek mladší, Miriam Kantorková, Růžena Merunková, Ivana Korolová, Jan Cina, Kateřina Bobovičová, Miriam Kytilová, Bohdan Tůma, Jan Vondráček, Alena Bránová, Petr Pelcer a další. České znění připravili překlad Ladislava Kosová, texty písní Jaroslav Machek, dramaturgie Klára Maté, mistr zvuku Zdeněk Dušek, asistentka režie Eva Maxová,
Vedoucí produkce Pavel Fuchs, vedoucí dramaturg Alena Poledňáková, šéf-producent Vladimír Tišnovský, dialogy a režie českého znění Vladimír Žďánský. Vyrobila Česká televize 2012.